nevím, ale jedna F18 je po mně. Teď to chytil. Kterým směrem mě chceš, prosím tě? Riku, prosím tě, 232. Hele, ano, tady je trojitá letka, heading 229, 230 teďkon. Hele, je tady F18 ještě? Ano, 230 teďkon, to bude Diavolo squad, 3 letouny, 4. Diavolo, jo, Diavolo mám 230, 34 miley. Za 5 kontaktů, přímo hot. Tam je hodně, jo, už to problikává. Fox Van 18. OK, tak tohle bude trošku nemám. Sebevražedný asi. Čeká. Před náma je ještě jeden suchaj, suchor. Jo, ten je vysoko nad náma, toho vidím. 12 hodina přímo před náma. Riku, tak 12 přímo před tebou je Marduk právě. Aha. Ty brďo, pánové, jako Marduku pro tebe 2.0, 24 miley, 4-5 letadel. Flary. Vidím ty letadla před Mardukem. A odpojil se ten Buzeran netka. Ne, ono to kikne do toho, víš, do... Jo. Vidím nepřátelský stroje. Ten flanker tam na něco střílí. Jo, já se snažím se za něj hned, no, jako... Hele, 6 miley přede mnou, tam je jako docela to divoko. Kontakt, co, nevíš, co to je? Ne, Honzo, ale není to naše. Je to Hornet, engaging. Roger. Fox 2. Splash 1. Ten Diavolo Flight to stahuje, 3 další letadla stále utočijou. Já jsem bez výzbroje, všechno je out. 4 F-18, 1 F-5. Vidím, jdu po nich. Mám jedno z nich loknutýho. Mám něco před sebou? Chci, jak si? Ne, vlastního ne, jednom. Nevidím nic. A desítky někde, já tady vidím kombat vedle mě. Jdu na kanon. Maruku, to je ještě daleko, to je 10 mil. Já vím. Točí kolt ode mě. A jak jsou po celé šířce před váma a střídavě fejdují, takže jakože nic na co bych... Já je tam vidím, no. Mám jednoho z nepřátel. Riku, nenech bloku. Se zatáhnout moc daleko odsaď, zůstaň u těch kopců, jo? Když... aby si tě nevytáhli prostě. No, ono to je jako... 11 miley přede mnou, blíží se 9 miley, hot na mě. Jakým způsobem nejmám zaútočit za zároveň někoho jen nemít? Odpaluje, defense. Odpal. Jo, Riku, přímo proti tobě je F-18. Angels 2 jde dolů. A ty vole, točí jako by prdele. Takových 10 sekund match. Fox 1. Dostal jsem to. Pojďte z metku, je dole, splashdown. Hned za ním F-5, hned za ním F-5. Bail. Fox. Miss. Merch na levé straně. Vidím. Točím za ním. Marduku, hlídej si pravou, možná tam je někde F-18. Já se snažím pomoct Rickovi teďko. Jo, jasně, ale... Ale po vertikálu. Jsem slepý jak debil. Jo, vidím ho. Před sebou máš teďka Riku Marduka, jo? Jo, tohle je Marduk? F5, jo, dobrý, jo. Ne, držíš F-5. Marduku, za tebou F-5, Fox. 1-6. Díky. Splashdown, je dole. Dobrý, jo. Dobrý, tohle je dobrý, Riku, díky. Další cíl, prosím. Nevidím, teďka nevidím, jsem slepý. To je dobrý fight, tyjo, 4 rakety, 3 se střely. Teď vidím hot on me, 290, kontakt faded. Tak to není ne naše, nepřítel. Ne, 290, jo? Určitě, já to mám na radaru. Jo. Vidím nízko, on the deck, vidím. Riku on deck, ten nic není našeho. Jste tam jenom vy s Mardukem, jo? Dobře. A ze severu sem letí nějaký friendly kurz 3-2-0. 2-9-0, vidím 3 kontakty na svý 12. hodině. 3-1-5 Vigen. 3-1-5 Vigen je moc doprava, na 12. hodině. 2-9-0 pro mě, 3 kontakty. Copy. 2-9-0, teď vidím jednu FA-18, cold na vás, vzdálenost 16 mil. Dobře. Já jsem loknutej ze země teďko, ale proti vzdušnou. Jo, nalevo od sebe 16 mil máte letiště. Hm,
Já myslím, že musíme breaknout dál od toho. Dobře. Teoreticky byste se neměli... Mám kontakt. Mám lock. Pánové, před vama s tou boj s flankerem 284. 280, ano. Já mám na sobě... Teď mám toho flankera locknutýho blbě, do prčic. Vidím dva kontakty, já nejsem schopný z nich rozlišit. Já mám moc blízko sebe. Jsou tam tři, čtyři kontakty. Tři letadla tam vidím, dvě F-18, jednoho flankera. Mám locknutou F-18 do poní. Rozumím. Bacha, je tam holkou nějaký PVO, jo, to pálilo po mně. Prostě nějaký holk nebo SA-6. Ztratil jsem kontakt. Vidím toho suchara, mám kontakt znova. Marduku re-engage 27419. Vlítám tam naplno, jo? Jo. Mám jednoho z nich locknutýho. To je ten fight, tak jsou mergenutý s friendly, viď? Aha. Tam je flanker, dvě F-18, přilítáte tam vy a jeden Biggen. Já tam mám jako jednoho mám locknutýho teďka. Respektive já schodím ještě jednou radar a... Ty vole, tady to je hodně. Vigen střílí, asi zásah. Může někdo potvrdit splash? Ne, nevidím. Ne, nevidím splash. OK. Mám nepřítele. Launch authorized. Jo, potvrzuji, Marduku. Chovariku, ty to vidíš. Fox? Není Fox? Není launch authorized. Riku, vypadá, že možná točíš za přetázkem Vigenem, ještě to čekni. Ale já to nepoz... Nevidím, já musím... Prčít. Já mám zatím na radaru jenom toho, jo, už vidím toho nepřátelského. Jo, Riku, jeden o tebe, 3-3-5, 4,5. 3-3-5? Jo, Angels 2. Vidím, je jich tam několik. Splashnutej náš Vigen teďkon. Jo, ne, flanker. To náš byl flanker, ten splashnutej. Vidím, mám cíl locknutej. Fox. Fox 2. Já nevím, co dělá teďka ten můj Fox. No, vypadá, že střílíte na stejnýho. Flareuje? Flary. Riku, miss. Tvoje. Marduku, aha. Tvoje taky miss. Střílíte znovu. Fox 2. Fox 2. Marduku, miss. Počkej, ona zatáčí, jo. Rick, jo, splash. Rick, splash. Dobře. Mám ho. Další cíl, prosím. Nevidím, mám rušičku na radaru. To je friendly. Asi dobře. Dělám search round. Málo paliva, jo? 4000. Já jsem taky na 4. Sakra, teď vy máte to, co já mám s přídavnou nádrží ještě. Enemy contact. Heading. 1.80, fade it. 1.75 spíš. Jedno, nevidím. 1.80, 1.75, točím. Znova 1.75, je to přes 50 km. Jo, ty vidíš, ty máš dlouhej. Já už jsem jenom, už mám jenom 4 heat seekery, jo? Nic víc nemám. Až za nepřátelským letištěm si Nixi vytěl 1.80. Jo, teďka letíte jakoby k nepřátelskému letišti. Dej nám heading na RTB, prosím tě. Riku, RTB na Senaki 296, 40 milí. 296, 40 milí, točím. Na Sukumi, jo. No. Do prdele, bro, fakt. Hele, jaký mám heading, jestli na Sukumi. No, crashlo to, no, znova, já nevím, co s tím je. Ty vole. Já jsem myslel, jako, že tě něco chytilo. Já už nevím, co tam je blbě, je to proklínovaný, je to repairnutý a stejně to crashuje. A tam, když ti to vygeneruje potom ten dump, jakoby, je tam i ten log přiložený, když tak by to mělo být někde v té složce. Kouknu na to. Tam